lidi, já jsem Petr a já vás vítám u mého prvního videa z Kleška. A dneska bude takový malinký video, protože pojďte se podívat na něco. Mám super magical chestu, lidi. Ano. Já nevím, jestli je to vidět, jo, ale mám ji prostě tady, jo. Mám ji, můžu si ji otevřít, jo. Takže lidi, nebudu nadal zdržovat. Já na to nezaostří. No, ty jsi to teda vylepšil. No, ne, to by se to vyplo. Lidi, nebudu to nějak zdržovat a můžeme se na to vrhnout. Máš, tak to je škoda. Jasně, jedenáctkrát lichting. Lichting. No, to golden chestu. No lidi, tak teď z toho lidi videa by bylo všechno a zatím ahoj.